Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího let's play videa na hru The Last of Us. Mé jméno je Dolor a zabývám se točím let's play videí. Dneska jsem už ready, v pohodě, vyspalej. Žádný kašel, žádný smrkání, kýchání, ani blbý dýchání. Jsem prostě úplně ready a připravený na tuhle kurevsky parádní hru, kterou konečně dostali do PS4 na pořádnou grafiku, což jsem teda rád. No, jdeme na to, skončili jsme tady, kde vlastně už nás čekají tamhle ty zmrdíci, tady si konečně pořádně zastřílíme. Jdeme na to. Here we go. Let us through. You guys need to turn around and head back if you know what's good for you. Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this. Turn the fuck around and leave now. I'm not going anywhere without Robert. Bitch, I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here. Fuck this. Take cover! You ready? Yeah. I'll cover you. Get the angle. Tyra, tady ta holka se si kurva nesere. To asi to musí být pech, ty vole. Takže, pis, jo, ne... Já mám jenom dva náboje do píči. Já jsem nikde nepoužíval zbraň, ne, ty vole. Jo, vlastně jo, v tom baráku, jak jsem říkal, že můžeme obejít, já čůrák jsem cíle do prdele. No a jsem v píči a už jsem bez náboje. Do prdele. Shit. Tak to jsem píči, co budu dělat? Já jsem věděl, že si mám jakoby nechat, ale říkám, mrdám to. Tu máš, ha, tři náboje. Tady budeme muset hodně šetřit, hlavně když mám tu těžkou úroveň, tak je na Pikachu, mě to nezaměřuje samo. Takže musím zaměřovat sám. Pěkně, šlapák na držku, ty vole. Where the hell did he get all these guys? Robert's good at one thing. It's writing blank checks. Konečně, no, ty přestřelky tady budou trochu těžší, no. Hop, málo nábojů. Zbraní hlavně z začátku slabý. A pokud se trafíte do palice, tak jste v píči. Lepší je používat takový ty tupý zbraně, což je mlácení a podobně. Ty střelný, z těho se vám musí snažit. Hlavně jak jsem to na tu těžkou, já čůrák jsem se to neuvědomil. I když počkat, možná... Zobrazení, ne, do prdele. Ovládání, do. Hra. No, není to tady. Jo, to bych si musel dát snadno, aby... Jo. Aby mi to vlastně pomáhalo zaměřovat, ale prostě už jsme si vybrali těžkou, nebudu mamrt a půjdu prostě do těžký. Tady mi něco zasvítilo, ale to se mi jenom zdálo. A asi bych se mohl taky ještě oživit. A tak se neoživím, nemám lékárnu. No vypadá to, že jsme trošičku píči. Žádná lékárnička, žádný náboje. More Robert's guys. How do you know they're coming? Two of our guys died trying to take Tess out. I guarantee that she and Joel are on their way here right now to get Robert. Jesus. We shouldn't have taken this job. Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here. Pěkně holka, pěkně. Já tadyhle z tu holku, no ty bych se asi zamiloval, jako když jak na ní koukám. Vypadá to, že to je docela drsňačka. Jo, tamhle máme dva šmejdy, takže to vezmeme asi tudy má. Projdeme všechno. Ono se tady hodně vyplatí procházet co nejvíc věcí a místností. Občas nějakou vynecháte a... Přijdete o hodně nábojů, o hodně kraftění a podobně. Je to lepší prostě všechno tady projít, no. Vlastně.
it's like that all over the city. Pozor, pozor, pozor. Máme ho. Tak super, a teď budeme potřebovat tu dima. A to jsem zrovna hodilo. Super. Ne. Tak ještě musíme mít klíček. Ale tady vlastně odcházel jeden, že jo? Jo. A už to tam nikdo není, viď? Tak mu nahulíme pořádnou. Tu máš ty. Takovouhle dostat řachu z... Klíček. Z něj vypad. Ne. Super. Takovou řachu dostat do palice zezadu, tak myslím, že už by se asi člověk jen tak rychle neprobral, no. Že se zde během, jako. Good. Do another once over and then head out. Getting close to prison. What about Robert? Who's he hauling up with tonight? Guy's too paranoid to stay here by himself. Fuck if I know. We'll check in with the others and come up with something. Okay. Oh no. Tak dělej ty. Pomalej. Měl bych na to nějakou narážku, ale já nechci být rasistický, takže budu držet hubu radši. Taky se by něco mohlo vypadnout, ale nevadí. Prodáme to pořádně, teda ale musím říct jako, že nějaký věci tady vypadají fakt luxusně, hlavně ty barvy některý. Já jsem třeba unešený z toho paleťáku, ale je to 20 let potom, co ta katastrofa stala. A ten paleťák je v lepším stavu, vypadá spolu lepším stavu než u nás ve fabrice. Který je tam teprve rok a něco, jo. Tyva další. To je pěkná. To už asi dojezdila. hajzlík! Vždycky na hajzlíku něco je, vždycky. No, tak ne. A vždycky něco na hajzlíku je, a nebo v hajzlíku. Teda počkat, co to vidím. Jo, klimošky! Nejpíč, znamená by se mi jedna hodila, no. A tady máme jedno sráče. Doufám, že na nás nikdo nebude koukat. Nevidí. A 4 náboje hned. Pojďte. Tak. 7 náboje, nic moc, no teda. Lepší bude ten revolver, ten je lepší, no, než tady ta pistole, ta je taková fakt na piču. Podíváme se, zvláštní zelená tekutina. Tady asi už nic, barvy. Nic zajímavého, pojď sráči jeden. Tak a tím pádem bychom měli ještě teda ty poslední dva. Jenže tohle není asasín, takže když se rozeběhnu, tak nebodnu oba dva. A počkej. Jo, oni se ty zmrdi rozdělili. Tak to by taky mohlo napadnout. A kudličanda. Jo. Kudličandy. Ty se budou hodně hodit tady. Hlavně na ty... Pojď sem. Hlavně na ty oponenty zmutovaný, který mají tu houbu už prorostlo úplně hlavou. Protože ty nezabijete ubytý obyčejným uškrcením. Kurva, přesně stříje do píči. Tak. No tak, to jsem ze životama, to jsem pomrdal, úplně. Já jsem to hra nehrál na těžkou nikdy pořádně, bych se aby řekl pravdu, takže... To budu asi muset trošičku opravdu, ale dávat už většího majzla. Ty píčo, dobrý. Chceš mi říct, že fakt padl? Jo, to si mi hned využiju lékárničku. Let's do this.
tohle, to je námrt teda, no, jako. O, asi může padl hned. No je to trochu těžší, no nečekal jsem to do prdele, ale co, aspoň se pořádně užiju, bude to trochu prde, budu se muset víc snažit, no, už to nebude takový jednou chvíli běž a schovej se. No, přeběhni. Už se pak budu muset snažit, no. No píče, ale těch paletňáků tady, kurva, je docela dost. Ah, tady máme našeho sráče. S malým penisem vzadu na hlavě. No, tady vím, že když se prozradíme, tak po nás mi běhnou úplně všichni. Já, hele, lékařička, radši si mrnu do sebe, lepší v sobě než u sebe, tak. A tady je docela dost lidí na začátek, že nemám jakoby pořádně náboje nic. Takže se budeme muset jít trochu snažit, aby o nás fakt nevěděli. Udělá to prostě na tajňáka, no. Ne, ne. Ne, ne. Žito, Del, Žito, Daniel Landa. Tak ty vole. To byly asi zásilky nějakých jeho mikin, bych řekl. Pro fanoušky. Ne, tady mám jedno sráče. Ale nevím. Jo, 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 je to ten chodící zmrt. Tak pojď, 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 pojď. Chopit, uškrtit. Tady je to trochu na hovno, no. No prdě, ale neříkej, že tady byl jedinej, ty vole, to není možný. Ono jich je tady víc, ty vole, co já bych. A hlavně tady jsem tenkrát našel vždycky takový prkno, pěkný. Teď nevím kde, ou! Vlastně já nemusím vyzabíjet. Nemusím je vyzabíjet všechny, já vlastně můžu jenom projít. Ne, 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 ne. Do píči, kdo mě mohl vidět, ty vole? Aha. Dobrý. Ty vole. To si děláš, píču! Já se tady plazím jako čurák. Pomalu, prostě systematicky, statisticky, všechno možný prostě. Našlapuju pomalu a ona si přeběhne přímo před držkou toho kokota. Oni mi tady jenom krajíčkem oka zahlídnou a už spouští alarmy. A ona mu přeběhne před držkou a nic se nestane. Tak to je OP. Kurva. Tak to mě poser, ty vole. Já tady takhle přeběhnou, ty vole, tak. Už na mě, no co říkám. A už na mě hned běžej. Čo, rozbiju tu držku. Super, a jdeme, rychle do kancu, serem na to. Jelej, no. Tak už to nejde. Ne, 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 ne! Ty píčo! Sprknem, ne. Ty vole, no už další po palici. Tak to jsem posral. Jo, a pojďte, teď sprknem. Tu máš, ty zmrde. Na, na, uchopit. Zmrdnou do držky. Super. A nepadlo z nich vůbec nic. To mi mohlo být úplně jasný. Tak z tohohle jsem nemohl už dlouho, ty vole. Já tady potichu, pomalinku, ty vole, a ona si může běhat před ksichtem a nic. No to je píči.